Přijede Stano. Stano zaječí každou rozječ. Jedeme na výlet, všichni. Je to v piči. Jistě máte povinné záchranné vybavení, že? Stačilo? A nůžky? Jsou nerezové? Nevím, já jsem na ně nepsal. Nemáš kde se vyhnout. Fizi. Co to bereš? Boha, cigo, nemůže vidět krev, hovno! Fizi. Jsem slepej, kurva, slepej jsem! Dělej z toho chlastu. To byl taky nápad, svářet bez brejlí. No, já jsem žádný podělaný brejlí nikdy nepotřeboval. Páru, píčové, uhněte! A tak mi věci musíte filištronsky.